Tak máme tady druhou část našeho rozhovoru s panem doktorem Jakubem Strakou. Dobrý den. Dobrý den. V druhé části si budeme povídat společenském hmyzu, o konkrétních druzích. V první části jsme si povídali o evoluci. A moje první otázka je jasná. Dočetl jsem se, že se hlavně zabýváte včelami a vosami a těmito druhy. Co aktuálně zkoumáte? Tak zabývám se hlavně, já se zabývám chováním, zejména spíše parazitickým, socialitou jako takovou se příliš nezabývám. Zabývám se ale tím, jak třeba, jaký je vztah mezi parazity a včelami jako opylovači. Týká se to i eusociálních druhů částečně, nicméně mě zajímá spíše chování třeba kukaččí, tedy kukaččí chování. Jsou včely, které se chovají jako kukačky a ty potom parazitují na ostatních včelách, anebo jsou různé jiné skupiny parazitů, které parazitují na včelách, včetně teda sociálních v některých případech. A okrajově se také zabýváme čmeláky, tam se snažíme prozkoumat, jak vyvinout spíše metodu, jak sledovat takovou jako ekonomii hnízda, kdy značíme pyl a nektar, tedy ty hlavní zdroje potravy, a jaký vlastně tok v hnízdě, případně jak kolik královna dává potravy jednotlivým dělnicím, protože krmí vlastně z úst do úst své larvy, a je vlastně velmi složité říct, kolik potravy dostane každá jednotlivá larva. Tak to je třeba něco z toho, čím se zabýváme. Také ochranou prostředí, jak v rámci naší krajiny je, řekněme, lidské zásahy do krajiny, jaký mají vliv na společenstva vlánokřídlého hmyzu, včel, vos. Málo se to ví, ale ta rozmanitost včel a vos je v České republice poměrně velká. Není to pouze včela medonosná a jeden, dva druhy vos, ale dohromady je to kolem 1300 druhů. Jenom v České republice včel je 600 druhů, různých druhů. Včela medonosná je jenom jedna z nich, jenom jeden druh z mnoha, takže ta rozmanitost je veliká. A u některých se dokonce ani neví, jestli jsou sociální nebo nejsou sociální. Tak málo je to vlastně známo u některých druhů samozřejmě. Je to tím, že tady máme zachovanější přírodu než třeba v okolních státech? Ne, je to prostě takový odpovídající počet pro naší zeměpisnou šířku a střed Evropy. Není to nic zvláštního. Chápu. Vy jste naťukl ty čmeláky, tak se k ním přesuneme. Většinou, když se řekne společenský hmyz, tak si člověk představí mravence, možná ty včely, ale nikoho nenapadne moc čmelák. Jaké jsou vlastnosti těch čmeláčích společenství? Jsou hodně podobné třeba včelám nebo? Tak čmelák je vlastně včela. Je to jenom jiný druh včely. Navíc ještě velmi blízce příbuzný právě včele medonosné. Jsou jiné včely, které jsou vzdáleněji příbuzné. A čmelák sdílí se včelou medonosnou vznik sociality. Nicméně jejich způsob života je velmi odlišný. Včela medonosná má typické královny, které vlastně nejsou schopné se sami rozmnožovat, potřebují k tomu roj dělnic a nová kolonie se zakládá rojem, takovým pučením v podstatě z původní kolonie, takže vytvoří se oddělek a ten se někam přesune s jednou královnou. V případě čmeláků je to tak, že čmeláci jsou speciální včely přizpůsobené na chladné prostředí. To je vlastně, v tropech je nenajdeme nebo velmi málo, a naopak se s největší rozmanitostí se setkáme na severu, typicky prostě Švédsko, Norsko, žijí i za polárním kruhem. Na to, že jsou eusociální, tak je to velmi, velmi překvapivé. A tam hnízdo, kolonii zakládá královna sama. Ta přezimuje jako jediný zástupce druhu, tak přezimuje královna.
ta velmi brzy na jaře vyletuje, dokáže létat za stupň, za ten, i za mrazu, ale raději třeba těsně nad bodem mrazu, kolem 1 stupně, 0,5 stupně nad nulou. A za takové situace si najde místo pro hnízdění. Oni už často kvetou nějaké jarní rostliny, velmi záhy. Stačí, když je sluníčko, ale ve stínu je třeba opravdu toho 0,5 stupně, ale sluníčko, takže oni si umí zahřát svoje tělo jako jediný zástupce, možná i hmyzu. Neví se to, není to ale prozkoumáno dostatečně detailně, tak dokáže vlastně své tělo zahřát tak, že to je nejen svalovým třesem, ale vyloženě metabolicky, to znamená něco jako děti mají hnědý tuk, který se pálí přímo na teplo, tak oni dokáží ve svých buňkách, mitochondriích udělat takovou zkratku, takový zkrat, v podstatě to opravdu zkrat chemického procesu, kdy nevzniká pohyb, ale vzniká chemické teplo. A ostatní hmyz, včetně včely medonosné, také vytváří teplo, ale musí to dělat svalovým třesem. Musí se opravdu ty svaly hýbat a to je samozřejmě méně efektivní. Mnohem efektivnější je dělat to přímo teda z té chemicky to teplo vyrábět. No a založí si na jaře hnízdo a vytváří si z vosku takový pohárek a druhý bochánek, do kterého nakladou vajíčka. Do pohárku nanosí nektar, ten si naplní celý nektar, pak si sednou na ten bochánek s těma vajíčkama a potom vystrčí sosák do toho nektaru a všechno spálí na teplo, zahřejou si ty vajíčka, sedí normálně na vajíčkách, udělají si tam tropické prostředí, i když je venku mráz a tím vlastně zrychlí ten vývoj a již během řekněme měsíce do měsíce vytvoří novou generaci, což jsou ty dělnice a ta se potom stará o potravu a ta královna potom klade jenom vajíčka a na konci sezóny dříve či později podle toho, jak ten je druh přizpůsobený, si vytvoří jednu generaci dělnic nebo třeba 2, 3, 4 generace dělnic podle toho, jak je na to přizpůsoben, v jakém prostředí žije a poslední generace je reprodukční, tam se vytváří nové královny a samci, které předtím vůbec vytvářeny nebyly. Samci a samice se spáří, samozřejmě nepříbuzní, a pouze nové královny přezimují, všechno ostatní staré královny, dělnice, samci umřou a do další generace po přezimování jdou opět zase královny. Kdo by to řekl, že čmeláci to mají takhle chytře vymyšlený, vypadají tak nemotorně, bucle. A přitom je to zajímavý. Mě zaujal kdysi fakt, když jsem se podíval na Wikipedii, jak jsou různě rozdělené ty druhy do řádu a čeledí, že mravenci spadají do nadčeledě vos, zatímco včely mají nadčeleď vlastní. Znamená to, že vosy mají příbuzenský blíž k mravencům než k včelám? No takhle je to uváděno, ale poslední studie, je to opravdu tak rok, možná dva, asi před 2 lety se objevila první studie, která tohleto vyvrátila a dneska už se ví, je to teda opravdu tak rok staré, tato informace, že je to právě naopak, že mravenci jsou příbuzní spíše včelám než vosám. Ale do té doby to bylo tak, že se mravenci považovali za skupinu příbuznou vosám. Byť velmi vzdáleně. A i teď je ta příbuznost mravenců ke včelám velmi vzdálená. A to je tak, co se o tom dá říct. Ty linie jsou staré, oddělené a ty vztahy jako takové vlastně nevypovídají nic třeba o té socialitě. Prostě předkem všech těchto linií, ať už jsou to mravenci, vosy nebo včely, tak předkem každé z těchto linií byla nějaká v uvozovkách vosička, která byla samotářská a lovila nějakou masitou potravu, kterou paralyzovala žihadlem. Předci všech těchto skupin byli v podstatě stejní. A i jejich předek společný
byl taktéž nějaká takováto vosička, která se potom rozdělila do zase jiných vosiček, jiných druhů vosiček, které byly taktéž samotářské, taktéž dravé. A teprve z každé samotné této linie vznikla nějaká sociální skupina. Ať už jsou to tedy ty mravenci, vosy nebo včely. S tím, že u včel jsou to 4 nezávislé vzniky sociality, u vos 2 a u mravenců tedy 1. Aspoň tak to teda vypadá. Mě to právě zaujalo, protože bych řekl, že spíš vosy a včely mají k sobě blízko jako laik úplný, než a mravenci někde až daleko. A je to zajímavé, jak je to klikaté, ta cestička obecně vývojová. Všichni patří do skupiny žihadlových dlanokřídlých, kteří mají žihadlo. A zřejmě i to žihadlo sehrálo důležitou roli, jak teda při vzniku sociality možná, ale určitě při obraně hnízda třeba je důležité, každý druh ho používá. I když jsou druhy, které ztratili, třeba někteří mravenci ztratili žihadlo, některé včely taktéž ztratili žihadlo, takže není to úplně nutností. Má nějaký vliv konkrétně na včely lidská činnost v tom smyslu, jak si je lidé domestikovali? Když bychom porovnali včely vyloženě v úlu, který je pod kontrolou nějakého včelaře, a včely ve volné přírodě, má to nějak vliv, ta činnost člověka na ně? Určitě má. Tak jsou včely, které jsou selektované, šlechtěné na to, aby byly mírné, to znamená, aby tolik nebodaly. Zatímco přirozeně jsou včely spíše velmi agresivní a zdá se, že schopnost čištění v rámci hnízda, takové jako udržování hygieny, je nějak blízce svázaná s vyšší agresivitou. Takže pokud snižujeme agresivitu včely nějakým šlechtěným, tak obvykle dochází i ke snižování schopnosti udržovat hygienu v rámci hnízda. Takže je to vlastně i, takže jsou potom včely více citlivé na parazity a nemoci. Takže jsou takové otupělejší. Jsou v podstatě otupělejší, tak. Jsou takové otupělejší, jsou méně se brání, prostě nejen vůči vnějším predátorům, ale i těm vnitřním, i těm třeba menším parazitům. Asi by nepřežili, kdyby měli zase opustit to svoje malé zoo. Těžko říct, já se domnívám, že jsou schopni přežít sami, ale samozřejmě tato otázka je složitější, protože i díky člověku a díky tomu, že převáží ty včely a převáží se med, tak došlo k rozšíření nemocí a parazitů a současná včela medonosná, která je třeba u nás, řekněme přirozeně, protože to je náš původní druh, který tady normálně žil, i když už nevíme, jestli tady ty původní, úplně původní linie někde ještě jsou, ale protože samozřejmě utíkají z chovu, utíkají do přírody a páří se i s těma původníma, a takže nevíme dneska, jestli kdybychom nedělali včelaření, tak jestli by přežili i sami. Zřejmě ve vyšších nadmořských výškách by zřejmě přežili, kde nejde tolik nemocí, a možná, že by došlo také k výraznější selekci, to znamená, že by včely medonosné hodně ubylo, tím pádem by ubylo parazitů a někde by se vytvořily takové jakoby oázy s menším počtem parazitů a nemocí, nebo i téměř bez, asi ne úplně bez, ale s nějakým menším množstvím, které je samozřejmě potom už udržitelné pro ty včely. Takže zřejmě by to přežili, ale bylo by jich podstatně méně. Další zajímavou formou společenského hmyzu jsou termiti, o kterých jsme už mluvili v předchozím rozhovoru. Vznikly ze švábů, to je zcela odlišná větev od mravenců a včel, vos a podobně. Ale pro laika můžou působit taky podobně jako u tady těch zcela nepříbuzných, nebo hodně nepříbuzných druhů. Mají taky královnu, taky dělnice a podobně. V čem se ale nejvíc tak liší termiti od mravenců a této skupiny? Tak už vývojově termiti jsou hmyz s proměnou nedokonalou, stejně jako šváby samozřejmě a další, a planokřídlí hmyz, kam patří vosy, mravenci a včely, tak jsou hmyzem s proměnou dokonalou, tedy mají kuklu.
To je takový ten základní rozdíl čistě z principu té skupiny. Jinak, co se týče sociality, tak termiti mají královnu i krále, což se málo ví. Král nikdy není u blanokřídlého hmyzu. U blanokřídlého hmyzu samec slouží v podstatě téměř výhradně k oplozování samičky a pak umírá buď přímo po oplození, nebo potom prostě odumírá, už není potřeba a neumí ani pracovat. Zatímco u těch termitů je to způsobeno tím, že královna potřebuje vlastně neustále oplozování, nemá spermatéku, nemůže si udržovat spermie, takže ten král tam je vlastně pořád s tou královnou a vytváří stabilní pár. U včely medonosné je spermatéka, nebo u blanokřídlého hmyzu je spermatéka, kdy vlastně si nesou ty spermie celý svůj život a využívají ty spermie potom spáření. Co se týče termitů, tak dělnice jsou jak samčího, tak samičího pohlaví, nehraje to roli v podstatě. Někde je nějaká snaha, aby samci byli pouze nějaký typ, samice pouze jiný typ nějakých dělnic, ale principiálně to není rozhodující. U blanokřídlého hmyzu jsou dělnice výhradně samice taktéž. Samci nemají tu schopnost pracovat, takže ani se nestávají dělnicemi. Jsou nějaké drobné výjimky, ale stejně nejsou plnohodnotně pracující v rámci toho hnízda. No a takže to je asi jedna z těch nejzákladnějších rozdílů. Jinak další vlastnosti se podobají už hodně třeba mravencům, kdy v rámci termitů mohou být dělnice, nebo respektive mohou být, ne dělnice, ale z potomků v rámci hnízda, nereprodukční jedinci se mohou stát královnami. Nereprodukční jedinci? No, původně jedinci, které byly určení vývoje k tomu, aby byly nereprodukční, se uhnou z toho vývoje a stanou se reprodukčními. To tam možné je. Stejně tak jako u mravenců mohou být jedinci, kteří jsou, jak bych to řekl, jednoduše, nestanou se standardně reprodukčními jedinci tak, že by odletěli z hnízda a založili někde hnízdo, ale přímo zůstávají v tom hnízdě a stanou se náhradním reprodukčním jedincem. Původně určeni spíše vývoje k tomu, aby byli dělnicí, ale morfologicky se už začnou vlastně vyvíjet od nějakého stádia, se nezačnou vyvíjet jako dále k dělnici, ale vlastně se svlečou a stanou se takzvaným náhradním reprodukčním jedincem, což třeba u včel není, tam nebo u voz. To je u mravenců a u termitu. Ale zřejmě je to spojeno nějakým způsobem se způsobem života v zemi nebo těžko říct, možná, že to je způsobeno, nebo je to nějaké přizpůsobení právě životu na zemi, v zemi. Proč nejsou termiti tak úspěšní jako třeba mravenci, když tady ještě byli na země kouli mnohem dřív? Je to tím, že jsou víc orientovaní na tu rostlinnou stravu? To není tak úplně pravda. Termiti jsou, řekl bych, oproti jiným skupinám hmyzu, jsou srovnatelně úspěšní jako mravenci. Nějaký rozdíl tu jistě je, já sám přesně ten rozdíl neznám, ale termiti patří k vysoce úspěšným skupinám, jenom je to skupina tropická, to znamená vyžaduje teplejší klima. A takže je teď soustředěna, řekněme, mezi obratníky, tedy v tropickém pásmu. A tam je nesmírně úspěšnou skupinou. Místy jistě úspěšnější i než třeba mravenci. Takže to je skutečně skupina nesmírně úspěšná a dříve taky bylo klima třeba podstatně teplejší než dnes a bylo taky mnohem více CO2 v ovzduší a tropické klima bylo i na severu, i u nás
případně ještě severněji. I na Antarktidě kdysi byly pralesy. I na Antarktidě byly pralesy, přesně tak. Takže termiti potom byly rozšířeni mnohem širším, na širším území. Ale přišli o to postupně. Tak je to teď zrovna chladnější období v rámci období Země. Bylo i chladní tedy, ale bylo rozhodně tepleji. Společenský hmyz se domlouvá složitým systémem feromonů, té chemické komunikace. Je u každého toho druhu srovnatelná? Je to podobné nebo se liší hodně třeba pestrost těch pachů, které jednotlivci používají? V čem se liší? Ty rozdíly jsou veliké. Určitě je nejvíc ukecaný. Takhle se na to úplně nahlížet nedá, ale je to většinou tak, že jednoduchá společenství, jednodušší druhy mají méně rozvinutou komunikaci, stačí jim jednodušší signály a ty složitější potřebují složitější mechanismy a více, řekněme, chemických signálů, obvykle. Někdy jsou ty signály vznikly nezávisle třeba, ale v zásadě slouží k témuž tedy třeba signálu o tom, že tudy je cesta, takzvaný stopovací feromon třeba, který slouží k tomu třeba u mravenců typicky nebo u termitů, velmi podobně, jsou to úplně jiné látky, ale existují nezávisle vzniklé na sobě stejný typ komunikace. Jedinec nechává za sebou stopu chemickou a jiný jedinec ji následuje. Dodnes třeba nevyřešená otázka je, jak mravenec pozná, jakým směrem ta cesta vede, protože oni to poznají, ale chemicky je to totéž, takže nikdo neví, jak vlastně pozná ten mravenec, který jde za tím druhým, že to směřuje od někud někam. To se například vůbec neví. A to je jenom spíš taková zajímavost. A tak to je stopovací feromon. U včel taktéž vzniknul třeba stopovací feromon, který je třeba vypouštěn přímo do vzduchu a jsou nějaké následovnice, rekrutky, které letí za tou samicí nebo nechávají výrazné stopy na výrazných místech, což je taky stopovací feromon, ale má to jiný systém, není to kontinuální stopa. Prostě těch systémů je více, tohle třeba se bavíme o tom stopovacím feromonu, který třeba znám, jinak tou chemickou komunikací se příliš nezabývám, takže nejsem úplně odborník na ní, ale u včely mernostné je třeba řada různých feromonů, ať už přímo jsou to feromony, které mají svoji vlastní žlázu, koševníková žláza a další sloužící třeba při rojení, nebo to může být jenom takzvané kutikulární uhlovodíky, to znamená na povrchu těla jsou nějaké látky jednoduchých, to je to celé spektrum látek, které a mezi nimi jsou i některé, které slouží jako feromony, některé jsou prostě jenom indikační, takže díky těm kutikulárním uhlovodíkům se mohou rozlišit jedinci z různých kolonií, takže se poznají, jestli to je jedinec ze stejné kolonie nebo jedinec cizí. A pokud je tam nějaký parazit, kůkaččí, takový jsou třeba pačmeláci, kteří se snaží, nebo parazitický vosíci a další, je to i umravenců a dalších skupin, kteří se nejdříve, když chtějí vzniknout do toho hnízda, tak se potloukají kolem, načichnou těmi kutikulárními uhlovodíky toho společenství a pak už voní jako jediné z toho společenství a už můžou infiltrovat. Jo, takže tak třeba takovýto způsob určitě existuje, že to taková značka, takový značky, který tam jsou mezi těma jedincema. A nebo třeba u včely medonosné se předává informace o přítomnosti královny, kdy ta královna má na sobě specifické značky, že je královna, ta královna je produkuje, dělnice ji olizují a olizují i tuto chemickou látku, tu si potom předávají v rámci hnízda společně s nektarem a s medem si ho předávají trofalaxí, což je z úst do úst vlastně předávání potravy. No a pokud je to hnízdo menší, tak vlastně i dělnice, která v podstatě se dá říct nikdy nepotkala královnu,
tak se o ní dostane velmi silný signál, že královna je v hnízdě. Pokud je tam hodně dělnic, už to přetýká, už je to úplně narvaný prostě těma dělnicema, tak některým dělnicím se vůbec ta informace o tom, že tam královna je, nedostane. A v takové fázi to je takový, oni dostanou strach, ježišmarja, co se to děje, není tu královna, a začnou vytvářet matečníky, aby si vytvořili novou královnu. Pardon. Takže oni ani neví vlastně, že tam mají tu královnu, vytvoří si matečníky, začnou vytvářet matečníky, aby vytvářeli novou královnu, a když tu královnu jakoby vytváří ty matečníky, tak jiné dělnice třeba ještě mají tu informaci o královně, a ty matečníky se boří. Na co matečníky, když královna je tady? A ve chvíli, kdy to teda převáží, tak je tam nějaký signál vlastně, a je to signál před předrojením, aby si vytvořili vlastně novou královnu, že ta kolonie už je dostatečně velká, aby mohla vlastně se vytvořit roj a udělat oddělek. Takže takový systém, to jsou takový jednotlivý střípky o těch feromonech a o té komunikaci. Jinak zajímavý ještě systém je feromon, který slouží, teď abych dal správné jméno, výstražný feromon, teď neříkám úplně správně, feromon, který dává signál, že je nebezpečí někde v okolí. A to nebezpečí je potřeba všem sdělit. A třeba v rámci termitu je to tak, že na dělnice, klasická dělnička, na tenhle ten signál reaguje tak, že utíká, ale voják na tenhle ten signál naopak přichází. Je to stejný signál, ale reagují na něj opačně. Samozřejmě zcela logicky. Voják je k tomu, aby bránil společenství, takže jde tam, kde je nebezpečí. A tam teda jako útočí. A dělničky zase, ty jsou bezbrané, tak ty utíkají, schovávají se někam, ty mají strach a utíkají. A nějaký takovýto feromon je v podstatě skoro v každé kolonii, aspoň té vyvinutější kolonii, je nějaký signál o nebezpečí. Některé kolonie, třeba bezžihadlové včely, příbuzné včely medonosné a čmelákům, tak mají signály dva, je to asi i u termitů některých, a možná mravenců, ale určitě je to u těchhle z těch včel, kde mají signály dva, jsou to dvě různé látky, a jedno je pozor nebezpečí, všichni pryč, a pozor nebezpečí, všichni sem. Protože u těch včel, oni dokáží bránit hnízdo, teda tyhle ty bezžihadlové včely nemají žihadlo, ale dokáží se bránit kousáním a mají jedovou žlázu v kousadlech, to je taková zvláštnost. Ale, takže dokáží bránit to hnízdo všichni, vlastně i normální dělnice dokáže bránit hnízdo. Takže je tam signál všichni sem, pojďme všichni bránit. A nebo je to příliš velké nebezpečí, všichni pryč, vrátíme se, opravíme si to, až prostě pomine nebezpečí. No a co je třeba taková jakoby nájezdná včela bezžihadlová, to je druh, který je to normální bezžihadlová včela, ale už nezbírá pyl a nektar na květech, ale vybírá cizí hnízda a využívá tento feromon vlastně tak, že přiletí do hnízda, vypustí feromon všichni pryč, a má hnízdo k sobě, vybere ho normálně, vybere ty zásoby a odnesou si to do svého hnízda. Takže zneužití toho signálu, vlastně té komunikace, signál úplně jiným druhem, úplně jiný druh, relativně blízce příbuzný, ale jiný druh, využívá tyhle ty signály, vlastně hackne ten systém a využívá pro vlastní potřebu. To je hodně zajímavý. Spousta druhů má ve svých koloniích taky příslušníky dalších druhů, který používají jako dobytek. Vy jste zmínil už třeba mšice, ty jsou populární u mravenců. Mají to tak všichni v určité míře, nebo je to spíš jenom privilegium těch mravenců, termitů? To jsou takové třešničky na dortu, jako řekněme, ve výzkumu těchto skupin. Je to relativně vzácné. Typicky mravenci mají asi nejrozvinutější systém takový, řekněme, z pohledu člověka, kdy chovají nějaké jiná zvířata, v tomto případě třeba mšice, červce, křísy případně. Je to skupina, která filtruje šťávy rostlin
A protože má přebytek cukru, tak vytváří vlastně, jejich trus je výrazně tekutý a sladký, ano. Bohatý na cukry. A oni potom využívají tyto cukry a brání si tu svoji kolonii, těchto svoje stádečko, tedy mšic, případně jiných živočichů, a to si hlídají a vlastně ho chovají. Tak to je takový jako nejodvozenější, ale jsou skupiny mravenci termiti, kteří si třeba pěstují, kteří mají zahrádky, ano, a pěstují si houby. Jo, vzniklo to nezávisle u termitu a u mravenců. A systém je v podstatě stejný. Někde sbírají, sekají vlastně trávu, listí, které si nosí do hnízda, tam si vytváří kompost. A na tom kompostu, na ten kompost si naočkují houbu, která potom žere ten, vlastně jako rozkládá tu rostlinnou potravu, ona rozkládá celulózu a potom vlastně roste na tom, a ty mravenci, případně termiti, se potom živí vlastně orgány té houby, které už vlastně dokázaly rozložit tu celulózu. Takže oni vlastně tak nějak sekundárně rozkládají celulózu, využívají celulózu. Je to relativně složitý systém, ale velmi funkční a evidentně velmi výhodný. To si musí pokaždé tu houbu přinést z nějakého starého mraveniště, anebo ji najdou někde a znovu ten proces v podstatě zopakují, vytvoří na místě. Tak určitě si ji nosí. To je jako svůj, oni mají svoji linii hub, kterou si pěstují, a královna, když zakládá hnízdo sama, ať už je to u termitů nebo u mravenců, tak je vybavena mikárii, nebo myslím, že tak nějak se to jmenuje, speciální místo, kde má hyfy nebo spory těch hub, a aby si je mohla potom vysadit. Nicméně dokonce tyto houby, Termitomyces vlastně třeba, tak není známá vůbec mimo hnízda těch termitů. Přitom teda někde ji museli vzít, ale už je to prostě natolik svázaná houba s těmi termity, že nevíme o tom, že by rostla někde nějaká Termitomyces nebo nějaký předek blízce příbuzný těm současným. Neví se o tom, ale zase z filogenezí těch hub se ví, a třeba u mravenců, kde je to podobný, tak se ví, že občas získají houbu jako buď od jiného druhu, anebo nějakou novou linii. Ale jak se to stává, kdy se to stává, jakým způsobem, to nikdo neví. To zatím je záhada. Zřejmě i u termitu je to tak, že získají tu houbu občas od jiného termita, že to je linie, která si nese svoji houbu už miliony let, a najednou jeden druh má houbu od úplně jiného termita, úplně nepříbuzného. Kde se to tam vzalo, nikdo neví. A tyhle způsoby obživy pastevectví v uvozovkách nebo houbaření, je to spíš jenom taková dobrůdka, nebo to je schopné živit nějakým velkou část toho společenství? A zdá se, že to úplně živí ty společenství, že je to hlavní zdroj potravy. Je to hlavní zdroj potravy. Myslím si, že se příliš nepřiživují tyto skupiny něčím jiným. Asi ano, asi budou mít i nějaký další zdroj potravy, minimálně jako doplněk či občasný. Nebudu říkat určitě, já to přesně nevím, ale myslím si, že nebudou úplně 100% vázaní jenom na to, ale bez těch hub oni nepřežijí. Je to prostě úplně základní typ potravy a občas si něčím asi přilepší, bych to tak viděl. Tak to je hodně zajímavé, že si s tím je vystačí a že nepotřebují potom ani nic okolního. A co víme o vedení válečných konfliktů? Tak záleží, jaké jsou zájmy. Zájmy jsou různé. Zájmy, takové ty nejklasičtější, jsou zájmy o prostředí, tedy konkurenční boj, kdy jsou velmi agresivní linie mravenců, zejména mravenci mě napadají v tomto ohledu, které si dokáží, v podstatě zlikvidují mraveniště jiných druhů v okolí a mají potom ty zdroje pro sebe. Je to i tak, že často jsou to nějaké invazní druhy,
které začínají být dominantní, šířice. Ohnivý mravenci. Ohnivý mravenci, přesně tak, ty mám, nebo mravenec Linnaeophyta humile, taktéž invazní podobným způsobem, není tak nebezpečný pro člověka, ale v podstatě pro prostředí je podobně nebezpečný jako ten ohnivý mravenec. A tyto ohnivý mravenci dokáží v umělých podmínkách zlikvidovat úplně všechny mravence, v podstatě s tím nemají problém, ale zjistilo se, že v přírodě někteří mravenci odolávají vůči těmhle s těm mravencům invazním. A je to tak, že ty mají speciální strategii, kdy průzkumní jedinci těch fire ants, jenom těch ohnivých mravenců, tak objeví to hnízdo, ale ty mravenci, kteří tam musí mít takový systém, že zachytí každého toho jednotlivého průzkumníka a zlikvidují ho. Jednoho mravence zlikvidují. Nájezd by nezvládli, ale jednoho zlikvidují. A hnízdo, které je blízko těch ohních mravenců, které je i blízko toho hnízda toho sousedního mravence, se nikdy nedozví o existenci toho mravence vedle, toho hnízda cizího druhu, protože žádný jiný mravenec nedonese tu informaci. Protože vždycky to dokážou zlikvidovat. To je naprosto úžasný systém. To rozumím. Takže ty všechny špiony v podstatě zlikvidují. No a jinak jako existují, samozřejmě jsou nájezdy, jsou občas mravenci, kdy se setkají nějaké proudy mravenců, které někam putují různých druhů i v rámci druhů a prostě se pobíjí, prostě je to z konkurenčních důvodů, záleží potom, jak se setkají zrovna kdy a jak se setkají a potom dochází teda k takovým tím situacím, často je to dobře vidět na nějakých cestách, kdy člověk jde a ta cesta je na jednom místě posetá buď mrtvými mravenci, nebo právě dva druhy mravenci, kteří se perou, často jeden větší, druhý menší a dochází k tam opravdu jako k válkám, k bitvám a je to spíše shoda okolností, kdy se setkají ty mravenci v dostatečném počtu a při nějakém nájezdu, nebo nájezdu, to nejsou úplně nájezdy, ale prostě kdy... Jeden zautočí na druhého, vypustí nějaký ten feromon, asi ten přiláká další z jeho kmene, ten druhý další a takhle se to tam nahromadí možná? Nebo já to přesně nevím, já si nejsem úplně jistý, protože často dochází k tomu, k těmhle těm bojům vlastně i mimo ty mraveniště. Jo, nevím jak teda daleko, ale třeba i několik metrů od mraveniště. Spíše to vypadá jako opravdu to působí jako nějakými organizovanými válkami, ale spíš si myslím, že jsou to tím, že jsou ty obě ty mraveniště dostatečně velké a prostě se potkají ty v dostatečném počtu ty jedinci a pak dochází k tomu, že teda se perou z konkurenčních důvodů. Prostě. A bojují mezi sebou i mravenci jednoho stejného druhu? Ano, ano. Tohle je důvod, proč právě ty invazní mravenci Linnaeophyta humile nebo ty fire ants jsou tak nebezpeční, protože oni jsou invazní, došlo k tomu, že byli zavlečeni na místa, lidmi. Kde nebyli lidmi a jsou si velmi blízce příbuzny, ty byly založeny několika málo koloniemi, nebo dokonce snad jenom jednou, ta Linnaeophyta humile mravenec je možná úplně založený v podstatě z jedné kolonie. Ty fire ants ví, že teda vznikly z více kolonií, ale bylo jich velmi málo. A je to tak, že třeba ty mravenci v původní krajině, v Argentině tuším, ta Linnaeophyta humile třeba v Argentině, je velmi vzácný mravenec, ten tam vůbec nepůsobí nějak nebezpečně. Ani ten ohnivý mravenec v původní oblasti není nijak zvlášť nebezpečný, není nijak zvlášť početný, protože je to tak, že jsou hodně, ty kolonie hodně odlišné, jsou si hodně nepříbuzné a perou se mezi sebou. To znamená, že oni se udržují vlastně v rovnováze a poznají se, že to různé kolonie, jako kdyby to byl jiný druh, perou se prostě navzájem a udržují se malé početnosti. Když jsou přesunty, oni se nepoznají, že jsou to různé kolonie a vytvářejí takzvané superkolonie. V podstatě všichni jedinci, všechna hnízda právě těch Linnaeophyta humile a většina těch ohnivých mravenců
jsou v rámci celé třeba Severní Ameriky jedna superkolonie. Že mezi sebou nebojují. Oni mezi sebou nebojují. Oni se nepoznají. Oni si myslí, že jedinci z jiné kolonie jsou úplně identiční, že jsou ze stejné kolonie. Tím pádem proti sobě nejsou agresivní a tím pádem dochází k tomu, že se nepobíjí. Protože vlastně můžou mít jednoho toho společného předka, který připlul na té lodi s lidmi a někde se usídlil. Přesně tak. Takže jsou vlastně všichni sourozenci. V podstatě jsou, ne přímo sourozenci, ale prostě oni vlastně jsou z jiných kolonií, jsou si nepříbuzní, ale nepoznají to. To je to důležité. Ano, oni to nepoznají. V podstatě by pomohlo zavlečení více různých kolonií stejného druhu, vlastně by vlastně mohlo pomoct tomu, že by se rozpoznávali lépe a tím pádem by se udržovali více sami by se udržovali více pod kontrolou. To by vlastně mohlo jako pomoct, ale blbě se to potom vysvětluje jako vládě třeba vůbec tomu, že by tam někdo chtěl dovést právě tyto invazní mravence. Navíc nevíme, co to přesně udělá. My to skutečně nevíme. Je to čistě teoreticky, by to mohlo pomoct, ale taky by to nemuselo pomoct, těžko říct. A ty superkolonie vznikají pouze takhle uměle nebo i v přírodě, že by nějaké mraveniště zdominovalo jiné a potomci tohle mraveniště by založili další a nebo... Je to úplně běžné. V některých třeba i různí lesní mravenci, formika rufa, další rodu formika, to jsou takový to, co běžný laik dává pod lesního mravence, tak řada z nich, v některých lesích vidíme lesy, které jsou úplně plné kup. Ano. A to jsou právě ty superkolonie. To jsou jedinci, to jsou kolonie, které jsou propojené plně. Tam skutečně dělnice, když vyleze z jednoho hnízda, kde se narodila a tam někde něco nosí a zabloudí do druhého hnízda, protože je hned vedle, tak se nic neděje. Tak ona prostě dá vlastně tu potravu tam a pak už funguje v jiném hnízdě. Nerozpoznají se právě proto, že se třeba často se vytváří oddělky. Že jsou to vlastně sourozenecká hnízda. Často říká se tomu budding, pučení, opravdu jako místo rojení, tak je to spíše pučení. On je mezi rojením a pučením není příliš velký rozdíl. Je to tak, že na okraji toho hnízda vznikne královna, dceřina, vezme si tam místo, aby založila sama, což umí založit sama kolonii, tak ona založí tu kolonii těsně vedle. A oni tam ty mravenci sami nalezou a vlastně pomůžou jí jako rozjet celé to hnízdo. A takhle vlastně jako půjčením oddělkama vznikají ta nová hnízda. Který zahustují tu oblast. A musí to být tak, že tam teda není žádný jiný zrovna cizí. Tak to takhle vzniká. Někdy tam se i to dokáže i nějaký cizí. Oni takhle občas kradou. Je to úplně cizí třeba královna, nově zakládající, ale udělá to poblíž. A buď ji teda zlikvidujou ty cizí mravenci, anebo se tam přidají, jo? Že to tak nějak splyne, protože načáknou protože tak blízko, že tak blízko se pohybují ty ostatní mravenci, že v podstatě dojde ke splynutí těch kutikulárních uhlovodíků a prostě se nerozpoznají a vytvoří se nová kolonie. Dá se takhle i ukrást vlastně část těch dělnic, část té práce, ty pracovní síly. Pak jsou ještě mravenci otrokářští, který vyloženě jsou otrokáři cíleně. To znamená, že ti si zakládají hnízdo sami a potom vytváří dělnice a ty dělnice potom chodí do jiných hnízd, úplně jiných mravenců. Tam si berou kukly nebo larvy, ty si donesou do vlastního hnízda, tam potom vyrostou, vylíhnou se mravenci a mají pocit, ty mravenci si myslí, že jsou ve svém hnízdě, protože se tam vylíhli, takže si myslí, že jsou ve svém hnízdě a pracují na toho cizího mravence. A pracují vlastně na další generaci dělnic toho otrokářského mravence a tím více je dělnic toho otrokářského mravence a ty potom zase jdou do toho cizího hnízda, kde zase další dělníky loví. Ty vlastně, tam mají vlastně dva typy dělnic. Ty otrokářské, které jsou pouze lovci námezní síly a tu námezní sílu, která je původem z úplně jiného druhu. Často jsou i úplně nepodobný. To je ten třeba náš mravenec Amazonka, je úplně zrzavý, větší zrzavý, poměrně velký mravenec
a chodí si pro ty lesní mravence, kteří jsou černí. Jo, a úplně vlastně černý a zrzavý a fungují v rámci jednoho hnízda. A dorozumí se takhle navzájem i feromony? Ano, no to jsou na to přizpůsobení, takže oni samozřejmě si rozumí. A dochází i ke konfliktům mezi různými vloženě druhy ve smyslu mravenci versus termiti, vosy versus včely. Nejenom v rámci druhů mravenců, rozumím, ale druhů celých těch čeledí. Rozumím. Dobrá otázka. To mě nenapadlo se o tom nějak jako na tohle podívat. Přemýšlím, jestli něco takového jedině za účelem vyloženě takhle, jak jsem řekl, že si kradou, buď že tam je záměr krást si něco, nějakou část toho, to ano. Ale to jsou furt relativně příbuzní. Kdyby bylo mraveniště a termitiště nedaleko od sebe, pustili by se do sebe, nebo by se spíš ignorovali? Myslím si, že se spíš ignorují, ale jako absolutně teda to nedokážu, nemám na to žádný, nevím. Musím říct nevím, nedokážu na to odpovědět. Tak třeba někdy v budoucnosti. Tak já děkuju za rozhovor. Taky děkuju za pozvání, bylo mi potěšením. A mějte se hezky, nashledanou. Mějte se hezky, nashledanou.